Tak dobrý den, dneska na Robert a Petr Šachy. Já jsem Petr Koutný, pojďme se podívat na hodně pěknou partii Fabiano Caruana Magnus Carlsen z roku 2023. Je to pouhá rapid partie, přesto bude krásná a zábavná. Fabiano má bílé, Magnus má černé a Fabiano v tomto okamžiku zahraje tah G4. Tím jasně bourá všechny mosty a říká, že na koncovku se tady hrát nebude. Magnus přijímá a potom H6, zahraje B5. Je úplně jasné, že ten bílý král nezarušuje na krátkou stranu a bude se muset ukrývat na opačné straně šachovnice a tam už je připravený Magnus. Říkám, že ta partie je dvojsečná a uvidíte, že bude hodně zajímavá. Bílý vzal na C6 a zahrál dámu na D2. Nevadí mu hrozba B4, kdy ten Magnus může odlákat jezdce na C3, který někam musí skočit a potom by byl nechráněn na E4 pěšec. Otázka je, jestli ten čas, který ztratí černý dobýváním tohoto pěšce a zachraňováním své dámy, za to stojí. A ta odpověď je ano, protože Magnus zahrál tah B4, napadl jezdce, který jako jediný brání tohoto pěšce a vzal pěšce. Jeho ústup bude znamenat tahy dáma C4 a dáma C7. Ano, jsou to dva tahy, ale Magnus věří, že si to může dovolit. Po tahu věž G1 hrozí střelec na G2, kde by byla napadnutá dáma a věžka, proto okamžitě dáma C4, dáma C7 a velká rošáda. V tomto okamžiku se ten bílý král dívá trošku nešťastně na černou dámu na C7, ale dá se s tím žít. Po tahu jezdec na F6, střelec G2, B7, výměna F3. Magnus zahraje věž C8 a po tahu G5 je tady taková zvláštní pozice, kde věžka na H8 dostává volný sloupec, ale kůň z F6 ustupuje na G8. A teď se pojďte podívat, jakou cenu zaplatil Magnus za jednoho pěšce. Většina jeho figurek je na poslední řadě a to je hodně nebezpečná pozice. Možná v tomto okamžiku bychom si mohli říct, to nestálo za jednoho pěšce, protože tohle to nemůže nikdo rozehrát. Ale Magnus zahraje tři tahy a neskutečně rozehraje figurky. Já tady obdivuju jeho instinkt na figurky, kde prostě ví, že tohle to je úplně v pohodě pozice, že má pěšce víc a dokonce, že s těmito figurkami ještě bude útočit na bílého krále. Takže pojďme. První tah, který zahrál, byl dáma C6. První hrozba. Dáma C2, to je tah, který ještě není hrozbou, protože dáma to všechno vykrývá, ale když dáma brání, nemůže útočit. A teďka věž A4. Druhý útočný tah. Je důležité, aby naše figurky napadaly, aby vytvářely hrozby a je jasné, že věžka na H8 stála hůř než věžka na H4. Tah za tahem si Magnus pozici vylepšuje a uvidíte, že nekončí, protože teďka zahraje jezdec E7 a jezdec F5. A co tah, to vylepšení a co tah, to šance, jak si dát do hry své figurky. Pozor, Magnus teďka vidí, že tento kůň chce hrát jezdec na E5 a nesmí mu to dovolit. Nehrozí asi jezdec B4, střelec B4, dáma B4, dáma C2. A protože hrozí, anebo Magnusovi tento tah určitě vadí, tak zahraje střelec na D6. A jak tam ten kůň skočí, tak ho vezme. A pojďte se podívat, že po tahu D6 najednou Magnus má všechny figurky ve hře, má pěšce víc a dokonce si dovolím tvrdit, že má lepší věžky, lepší lehké figurky a možná i aktivitu. A je to neskutečné, jak z postavení, kde jsme si říkali, wow, však mu tady nic nehraje. Z tohoto postavení, kde prostě mu nehrála ani jedna figurka, tak za 3-4 tahy se mu to neskutečně rozehraje. Ještě jednou, tady v tom okamžiku jedna hrozba, napadnutí, jezdec na F5,
a trošičku se podíval, kam skáče ten kůň z D3 a jak tam doskočil, tak ho vzal. Dobrá, co bylo dál? Dáma F3, dva pěšci s úsměvem a s radostí říká, nemáš tady vůbec nic. A potahu G6, F6, věž G1, šel na D7. Neskutečný tah král D7, kdy králem jdete přímo pod nůž bílé dámy a bílé věžky a přeci vůbec nic se neděje. Po tahu věž E2 je správný okamžik, aby Magnus buď zautočil, anebo začal měnit figurky. A protože bílý nemůže měnit, tak Magnus D5 a po A3 vezme a je zde z E3. A je dohráno, protože teďka jediný, kdo hraje, je černý. A pojďte se podívat na rozdíl v aktivitě. Ten obrázek je naprosto překrásný obrázek, jak Magnus dokázal během pár okamžiků, během pár tahů, neskutečně rozehrát svoje figurky. A přesně o tom jsou šachy. Musíte mít dobré figurky. Musíte mít lepší figurky, než má váš soupeř. Když to dokážete, tak dokážete porážet všechny hráče na světě, přesně tak, jak to dělá Magnus Carlsen. OK, Fabiano zahrál běžce 1 a Magnus na tahu. Já se vás zeptám, co teďka byste hráli? Představte si, je to rapid partie, jste černými, jste na tahu a co budete hrát? A když to víte, tak si to třeba dopočítejte, protože Magnus vezme jezdec na C2. Obětuje, neobětuje figurku, protože tady je dáma B3. A po tahu král C1 je tam mat. To znamená, najdete třítahový mat za černého. V tomto okamžiku se Fabiano vzdává. Ale já se vás ještě zeptám, jestli najdete třítahový mat. Doufám, že třítahový, dejme tomu, že to je mat za černého. Takže, tak číslo 1. Jasně. Tak číslo 2, tak jasný. A tak číslo 3 je tah s matem dáma E3. Krásná partie, kde Magnus ukázal, proč je jedním z nejlepších hráčů na světě. Ty figurky, i když mu v některý okamžik nehrály, tak pak se mu rozehráli a jasně převálcovali figurky svého soupeře a na konci dokonce zmatil bílého krále. Co víc si můžeme přát, než vidět takovou partii, která nás může motivovat, inspirovat a dát nám energii si jít zahrát šachy. Doufám, že se vám tahle ta partie líbila a jestli ano, pak díky za každý like, odběr, komentář a budu rád, když se potkáme zase někdy příště na kanále Robert a Petr Šachy. Mějte se famozně, ať vás šachy baví a někdy příště. Čau.